To je jedno z těch luxusních hollywoodských kafíček, co? Pomerančovo, karamelové, moka, frappuccino, latte. Kriste, pane, zlatej Turek. Tak si trochu cucnu. To je fuj. Radši budu navždy nemoderní, než pít tohleto. Skleněnej potácek. A koukám, že funguje trochu jako lupa. Haha, to je docela sranda. Tak se na to podíváme. A hele, povinná výbava každý sekretářky. Lak na nechty. Ještě si vemu tuhle izolepu a už tady konečně přestanu krást. A je to. Sakra, to držadlo se nějak vyklá. To by mohlo povolit. Taková pěkná masivní kovová kulička se hodí vždycky. Třeba kdyby mě někdo napadnul, tak mu s ní vyrazím zuby. Tak tady teda sídlí ten velký šéf. Jdu dovnitř. Sakra, zamčíno. Tyhle ty dveře jsou nějaký nedobytný. Je tu nějaký číselník, to bude chtít asi vstupní kód. Moc pěkný nobl dveře. Vsadím krk, že budou určitě zase zamčený. No jasně, zamčený. Tak to nepůjde. Mají tady zámky jako ve Fort Knoxu. No to se podívejme, že by první malá nedokonalost v tomhle VIP ateliéru. Dveře drží jen na jednom pantu, třeba by šli nějak vysadit. Tak tímhle stylem to nepůjde. Dveře pořád držej dost festovně. Tak jo, jdem na to. No, to byla rána, ale povedlo se. No to je paráda. Jako bych měl svý soukromý kino. Tady by se to teda koukalo na majora Zemana. Možná bych si tady mohl konečně přehrát ty cívky, co je sebou pořád tahám. Koukám, když se nepovede premiéra, rejža se má hned kde oběsit. Počkat, to bude nějaký spínač na ovládání plátna, ale trochu mimo dosah. Místní promítač musí mít snad 3 metry. To vypadá na solidní zvukový systém. Možná si tu později spustím nějakou dechovku. Ale moment, na tom repráku je něco položeného. Ale je to zatraceně vysoko, tam nedošáhnu. Kdybych tyhle skutky nějak sundal, na reprák se už dostanu. Ale jsou zamčený. Tak na tohle budu muset zajít. Vždycky jsem chtěl vidět, jak Tyrannosaurus dělá moonwalk. To bude asi životopis Steva Jobse. Jsem nevěděl, že to byl žralok. Tak to nepůjde. To je zámek na číselný kód, nemá klíčovou dírku. Jo, všechno to tu rozstřílim. A zámek je dole. Schůdky si sundám. Teďka už na tu bednu určitě došáhnu. Jeden z těch starých promítacích kotoučů. Jen škoda, že je prázdnej. Doufal jsem, že tam bude třeba císařův pekař nebo tak něco.
Možná si ten místní 3metrový promítač pomáhá s chůdkama. Zkusím to taky. Ne, nejde to. Tak, tohle je přímo filmařský ráj. Tomu říkám krásná promítačka. Vsadím se, že takovou neměl ani Fellini. No, takhle to nepůjde. Musím ten film napřed slepit a dostat na jednu větší cívku. Na ten stroj dám cívku číslo 1. Nemůžu přece navíjet plnou cívku zase na plnou cívku. To je blbost. No jasně, na tuhle velkou cívku postupně namotám všechny ty malý. To by mohlo jít. Hezky to protáhnu. Akorát to bude chtít něčím slepit. Lepidlo tu žádný nevidím. Jo, tím lakem by to asi šlo slepit. Tak jdem navíjet. O chvíli později. A je to, snad to ten lak udrží. Cívku s filmem si beru. No snad to tam namotám správně. Nikdy jsem to nedělal. Hotovo. Už mi chybí jen popcorn. Nejdřív musím vedle nějak spustit to plátno, jinak nemá cenu to pouštět. Zkusím to. Tak, takhle to nepůjde. Ty silonky jsou moc lehký, ty tam nikdy nedohodím. Ty silonky jsou takhle moc lehký, to by chtělo něco vymyslet. Jo, tohle půjde. Teď je z toho skoro nebezpečná zbraň. Kdybych tím kolem sebe začal točit, tak zdemoluju všecko v okruhu 2 metrů. Teď už to půjde. Haha, to byla trefa. Teď, když tam mám tu punčochu, se to musí podařit. Jo, a plátno je na světě. A teď rychle vedle. Sakra, to je nějaký rozmazaný, co s tím je? No jo, do háje, tady chybí čočka. To budu muset někde sehnat. Jo, ten podtácek trochu zvětšuje. Tak snad to bude stačit. Krucinál! Jak se ta promítačka chvěje, tak to tam nedrží. Musím na to nějak jinak. Ještě, že se to nerozbilo. Tak znovu. Heh, izolepa. Tradiční řešení všech technických problémů. Thank you.
teď rychle vedle. Hele, to bude určitě Bill Cario. Ano, jsem to já, pan Kráci. Ty parodie na detektiva. Jsem to já, Billy Cario. Po tvém takzvaném vyšetřování jsi jistě už zjistil, kdo jsem a z jak vznešeného rodu pocházím. Ani nevíš, jak jsem rád, že se díváš na tento můj malý filmový počin. Znamená to totiž, že jsi skutečně prolezl všechna ta místa, kde jsem ho schoval. Znamená to, že jsi opravdu tak hloupý a držel se z každé nepatrné stopy, kterou jsem ti já sám musel naservírovat až pod nos. Věděl jsem, že po mé malé loupeži seznamu vítězů se všichni zblázní a budou mě chtít dostat, jak nejdřív dokážou. Měl bych asi poslat prezidentovi děkovný dopis za to, že najal tebe. Teď mě poslouchej, tahle část je důležitá. Mám pro tebe jistou nabídku. Vzhledem k tomu, že mě stejně nikdy nedokážeš dostat, a taky proto, že asi nechceš, abych zabil všechny ty lidi, co mám v plánu, tak uděláš přesně to, co ti řeknu. Znáš Denise Bakšuse? Je to ředitel filmové akademie a dnes večer veřejně oznámí, že odstupuje a vedení akademie svěřuje Williamu Cariovi. Pokud ne, spousta lidí zemře a nezemřou hezky. Nesnaž se mě zastavit, nemáš jak. Nevíš, kdo jsem a čeho jsem schopen. A ještě něco. Asi hledáš pořád ten seznam vítězů, že jo? Tak poslouchej tohle. Pod Sýcnem je největší tma. Hledej to, co čas ti měří. 4, 2, 3. Víc ti poví brzy bývalý pan ředitel. Smrt Dionýsovi! Hergot, ten chlap má ale nervy. Zmetek jeden mizernej. Já mu ještě ukážu, kdo je tu parodie na detektiva. Musím rychle za tím ředitelem Bakšusem. Určitě bude o té věci vědět víc. Teď bych si s panem ředitelem moc rád popovídal, jen potřebuju to heslo. Jak to tam ten mizera v tom filmu říkal? Hledej to, co čas ti měří. 4, 2, 2, 3. 4, 2, 2, 3. No, zkusit to můžu. Paráda! Něco v tom cvaklo. A je to. Krista boha, takovej kancel jsem ještě neviděl. Koukám, že filmy pořád ještě docela nesou. Ale copak, co nám to tady bulí do stolu? To bude asi velký pan ředitel. Haló, pane šéf, potřeboval bych si s vámi pokecat. Takhle mi to asi moc neřekne. Promiňte, můžu, ale co se ho budu ptát, stejně si mě nevšímá. Někdy si vážně připadám jako zloděj a hrozně se za sebe stydím a mám plno výčitek. Ale ne teď, protože tenhle doutník je vážně suprovej, ten tu teda nenechám. A ještě je tu nějaký razítko. To je razítko s podpisem. Asi ředitele. Něco mi říká, že tohle se mi určitě nestratí. Třeba mu ta krásná vůně vonavýho a zdravýho a prospěšného tabáku pomůže se trochu sklidnit. Děkuji. Za málo, to bylo vaše kuřivo. Promiňte mi tu slabou chvilku. Nevěděl jsem, že sem někdo přijde. Normálně se dovedu ovládat, ale je to na mě nějak moc. Ale no tak, Řído, neplakejte. Klidně se mi hezky vypovídejte. Já jsem Pankrác, mimochodem. Denis, těší mě. Víte, tohle je asi ten nejhorší den, co jsem kdy... Počkat, co tady vůbec děláte? Tomu říkám dobrá otázka, ale otázky tu budu pokládat spíš já, jo? Já jsem soukromej detektiv a mám vám najít jeden takovej málej nedůležitej seznam vítězů těch vašich Oscarů. Moc se vám to teda nedaří. Hele, klídek u plakánku, dělám co můžu. A vůbec, jak to, že máte jen jednu kopii toho seznamu vítězů? No to si to nějak nezálohujete, nebo co? Člověk by čekal, že dneska už má všechno tak 20 kopií.
tradice. Už od roku 1929 máme vždy jen jeden seznam. Čím míň kopií, tím spíš se to až do udílení cen uchová v tajnosti. No, tak letos se vám to fakt povedlo utajit na jedničku. Nevíte to dokonce ani vy. Tyhle fóry si nechte. Já už to dneska vážně nezvládám. Tak podívejte, pane Denisi. Vňukáním si moc nepomůžete. Radši mi teď hezky v klidu odpovídejte na všechno, na co se zeptám, a třeba to ještě všechno dobře dopadne. To už nemá cenu. Předávání začíná už za hodinu. Ten seznam nikdy včas nenajdeme. Tady už nejde jenom o seznam. Pokud se neuklidníte, tak budou umírat lidi. Takže mi teď hezky řekněte všechno, co víte o chlápkovi jménem Bill Cario. Cario? On? Pane bože, co se to děje? Cario? Nic mi to neříká. Jeho rodina prej pro vás už skoro 100 let vyrábí Oscarový sošky. Cože? To nemůžou být oni. To bychom nikdy nedovolili. Cože? Vy nevíte, že Cariovi vymysleli podobu Oscara? Mladej Bill je ten, co vám ukradl váš milovaný seznam a teď vyrožuje, že zabije spousty lidí, pokud se oficiálně nevzdáte svý funkce ředitele a nepředáte jí jemu. Pane bože, Ježíši Kriste, co budeme dělat? No, pokud nic nevymyslíme, tak se asi budete muset rozloučit s teplým místečkem ředitele. Ne, to nikdy. Já jsem Denis Bakšus, krev samotného Dionýsa, já... Co jste to řekl? Ale nic, jenže to předání funkce asi nepůjde. Ha, tak vy jste taky posedlej svejma úžasnýma předkama, stejně jako byli. Boha jeho, kašlete na svůj rod a zachraňte ty už brzo mrtvý lidi, chlape! Ne, Dionýsos nesmí prohrát. Vy jste fakticky magoři. Podívejte. Pomůžu vám, jak jen budu moct. A vy najděte konečně ten seznam. Ale funkce se vzdát nemůžu. Bill natočil jeden takový příšerný film. Statická kamera, hrozný scénář, prostě hrůza. Ale na konci tam byla taková jedna nápověda, kde hledat ten váš seznam, a říkal, že vy to budete vědět. Tak povídejte. Jak to sakra bylo? Něco jako pod svícnem je největší tma, hledej to, co čas ti měří. Pod svícnem je největší tma. Tím mohl klidně myslet, že ten seznam je někde u filmové akademie nebo na předávání. Třeba i přímo tady? Přesně. A to hledej to, co čas ti měří, to nevím. No tak čas měří hodiny. Třeba ti myslel tyhle vaše pendlovky. Co když do nich ten vzkaz schoval? Prosím vás, proč by to dělal? Ten mizera Bill se mi už od začátku vysmívá a nechává po sobě sválně stopy. Tohle by mu bylo přesně podobný. To je zatím všechno. Dobře. Jak by do těch hodin ten seznam vůbec dal? Teď nikde nemají žádný dvířka. Co to sakra je? Tady ze strany to vypadá skoro jako ta malá zdířka na ty nějaký datový počítačový věci. A je tu taky malej vypínáček. Podle mých odborných znalostí by ani jedno z toho nemělo na starožitných hodinách co dělat. Ještě jsem chtěl... Ano? Hele, pane Řídio, jak dlouho tu máte ty krásné pendlovky? No, asi tak půl roku. Nechal jsem si je vyrobit na zakázku od soukromé firmy Errol Bill. Errol Bill? To jako Errol a Bill? To oni vám smontovali vaše hodiny? No, to snad není pravda, to je gól. O čem to sakra mluvíte? Ale nic, jen už asi vím, kde ten váš seznam je. To je zatím všechno. Dobře. Tak sválně zapnu ten vypínač.
To jsem zvědavej, co pro mě byli vymyslel tentokrát. No do háje, tohle jsem teda ještě neviděl. Oni jsou ty pendlovky nějak propojený s telkou. To jsou dneska věci, to není model 1888, ale tak 2012. Tak se ukaž, Billy, co jsi to na mě přichystal. Co má tohle bejt? To vypadá jako nějaký pexeso nebo co? No, uvidíme, co s tím. Jdeme na to. Jo, to je ono. Pankrác, Hollywood, 1-0. Ale byla to fuška. Vložte flash? Flaška disk? Cože, jaký flaška disk? A kam ho mám vložit? Ještě jsem chtěl... Ano? Jestli můžu, pane Řído, ten počítač po mně chce, abych do něj vložil nějakou flašku. Nevíte, co to znamená? Cože, jakou flašku? Jo, vy asi myslíte flash disk. Vy nejste zrovna technický typ, co? Já byl vždycky spíš na Leporela, než na PCčka. Podívejte, flash disk tu nemám. Mám tu jen svůj vlastní, osobní, pevný disk, ale kabel, co tu mám, má kolem konektoru moc plastu a tak tam nejde zapojit. Takže nevím, jestli vám k něčemu bude. Sice jsem rozuměl jenom tak půlce z toho, co jste tu žvatlal, ale pokud máte něco jako tu flašku, tak mi to dejte. To je zatím všechno. Dobře. Sakra, ono to tam vážně nechce vlíst? Dává... Jo, myslím, že jo. Jenom je tam moc toho plastu kolem toho kovového konektoru. Tak znovu. Ne, prostě to nejde. Je tam moc plastu kolem toho kovového konektoru. Tohleto asi nebude úplně ideální postup. Ale zkusím to trochu seříznout kolem toho konce. Snad tomu trocha toho plastu nebude chybět. Tak a je to. Tak teď tam snad už zapadneš, ne? No to je ono. Já jsem hotovej auťák. Kde se to má teďka asi zapojit? No. Tahle dírka vypadá, jako že by to do ní mohlo zapadnout. Hotovo. Odeberte disk. Tak to milé rád splním. Už abych měl tyhle ty technický serepetičky z krku. No jo, ale co dál? No to jsem teda vážně zvědavý, co se bude dít. Doufám, že jsem to všechno nedělal zbytečně. A mám to! Haha! Mám ten seznam! Škoda jen, že pokud nezachráním ty skoro už mrtví lidi, tak to bude asi každému jedno. A koukám, že nám tu Billy napsal další psaníčko. Tak se na to podíváme. Ahoj, Pankráci. Buď tak hodný a předej tenhle dopis milému panu ex-řediteli. Chci, aby během předávání ceny za nejlepší herečku ve vedlejší roli přečetl přesně tohle. Dámy a pánové,
Vzhledem k neskutečné hanebnosti a zrádcovství celé filmové akademie se tímto vzdávám své funkce ředitele filmové akademie ve prospěch brilantního myslitele Williama Carea. Věřím, že jedině on dokáže vymítit všechnu tu zkaženost z kořenů naší zatuchlé asociace. Děkuji za pozornost a prosil bych nyní pana Carea, nového ředitele filmové akademie, aby nám řekl pár slov. Doufám, že je ti to jasný. Přečte to přímo během děkovací řeči za vedlejší herečku. Pokud to nepřečte, nebo to přečte kdykoliv jindy, tak bude dnes večer Los Angeles plné padlých a nehybných hvězd. Řídu na to čtení psychicky připrav, budu na něj totiž během předávání hezky zblízka dohlížet. Zatracenej blázen! Musíme jednat rychle, už je 7:30, za 30 minut to začíná. Tak jsem konečně našel ten ztracený seznam Oscarů, tady ho máte. No tak sláva, konečně se našel, už jsem tomu nevěřil. Jste skvělý, tradice Oscarů nebude přerušena, děkuji mnohokrát. Nemáte zač, ale podívejte se na tohle, Řídio. Doufám, že přestanete dělat blbosti a uděláte, co se po vás chce. Ne, ne, to já nemůžu. Pokud to udělám, tak Cario zruší celou filmovou akademii. Rod velkého Dionýsa nesmí podlehnout. Nikdy! Vy blázne! Lidi kvůli vám umřou! Láme mi to srdce, ale za přežití akademie je to malá cena. Podívejte se, tady máte lístek na dnešní předávání Oscarů. Pokud to chcete risknout, tak tam běžte a zkuste to ještě nějak zastavit. Vy jste příšerný člověk, takový jako vy se budou smažit v pekle. Já to vím. Tak a já jdu na Oscary. Nemůžu ale říct, že by se mi tam kdo ví jak chtělo teda. Teda tady na člověka ten luxus přímo dejchne. Tak hurá mezi hvězdy.